Ježíš, to jsem ráda. A přijmete sem návštěvu. Hlavně, že máme tu návštěvu, protože mám problém. Napekla jsem nové cukroví a potřebuju ochutnat. Navštívit byt manželů Rettigových mohou celý týden žáci rychnovských základních škol. Informační centrum pro ně připravilo hrané prohlídky staré radnice. Místa, kam se Magdalena Dobromila Rettigová se svým manželem přesně před 200 lety nastěhovala. Jenom sušila. Jak by se mohli jmenovat takovýhle? Šup tam do ty pusiny. Ano, dáme tomu název. Na zámku se budou divit, budeme mít pusinky. Ale musím k tomu ještě něco přidat, aby to nebylo jenom takové pusinkové. Dobře, budou to co? Byl to sníh. Sněhové pusinky. Z tohohle programu si mají děti hlavně odnést to, že v Rychnově nad Kněžnou žila Magdaléna Dobromila Rettigová, kdo to vlastně byl, čím se proslavila, že napsala, dopsala tady vlastně v Rychnově tu svoji kuchařku, že měli slavnou dceru, která se stala operní pěvkyní, a kdo to byl i ten její manžel, vlastně pan Rettig. Magdaléna Dobromila strávila u nás v Rychnově 10 let svého života. Děti viděli byt, žalář nebo kostel svatého Havla, kam chodila zpívat dcera Rettigových Jindřiška. Jedná se o jednu z akcí, které jsou v rámci oslav týdne Rettigových, když přišli do Rychnova nad Kněžnou. Teďka právě jsou prohlídky pro školy a celé tady ty slavnosti vyvrcholí 25.5. na Rychnovském náměstí. Nechte se pozvat na sobotní program, na příjezd Rettigových v kočáře, na gastroshow špičkových českých kuchařů a na další doprovodný program. Zažít můžete i tyto hrané prohlídky.